Jana Kirchner, Mňága a Žďorb, ale také krojovaný průvod, lahodný burčák a samozřejmě víno. Valtické vinobraní nabízí opravdu pestrý program, který nenechá nikoho ani na chvilku vydechnout. Jedná se o akci se silnou tradicí a kvalitou, kterou pořadatelé neustále zvedají. Kromě města se na organizaci podílí vinné sklepy Valtice a střední vinařská škola. Valtické vinobraní připravuje 5 lidí, 5 dobrovolníků z řad občanů města Valtice, takže není to žádná profesionální agentura. Je to těch 5 lidí z kulturní komise, která samozřejmě za přispění úředníků města Valtice a technických služeb dokáže vytvořit opravdu tuhle jedinečnou, krásnou a ne úplně velkou akci v takovém tom středobodu té Jižní Moravy. Kromě hudby, vína a stánku s gastronomickými pochoutkami mohli letos návštěvníci také okusit, jaký je to pocit vykonat dobrý skutek. Projekt Vinaři jdou na dřeň vznikal v minulém roce, kdy se na našem oddělení hemato-onkologickém v Olomouci léčil Pavlík Lacina, syn vinaře Pavla Laciny, a ten vlastně založil tento projekt Vinaři jdou na dřeň. Jsme na turistickém informačním centru ve Valticích, právě si užíváme valtické vinobraní, kde jsem získal možnost se přihlásit do registru dárců dřeně. Každý návštěvník mezi 18 až 35 lety tuto možnost dostal a je to krásný dobrý skutek. Každý z nás může zachránit život, když právě naše DNA se bude nějakým způsobem zhodovat, bude nějakým způsobem k něčemu naše kostní dřeň člověku, který potřebuje. A já myslím, že to je dobrý skutek, který by každý mohl udělat. V rámci dvoudenního programu se představily místní soubory, ale také ty z dalekého okolí. Návštěvníci si užili zábavy napříč žánry, od kvalitního popu až po neodmyslitelný folklor. Hlavní sobotní program pak zahájil krojovaný průvod městem. Průvod je jednou z velkých součástí valtického vinobraní, kdy v ten hlavní den v sobotu prochází průvod městem Valtice, ten krojovaný průvod. No a když už ti lidi dojdou s tím krojovaným průvodem, tak je škoda je nechat vydechnout. Takže ano, dáváme do toho opravdu hodně, aby ten hlavní program byl právě v sobotu po příchodu průvodu. Slova Lukáše Najbrta potvrzuje koncert Jany Kirchner, který navázal na folklorní program. Slovenská zpěvačka je už mnohá léta součástí československé hudební scény a právě letos uplynulo 20 let od vydání jejího přelomového alba V cudzom městě. Mám někdy pocit, akoby to byl iba krátký okamih těch 20 rokov, akoby to všechno tak někdy velmi rychle prešlo. A stále mám pocit, že je ještě toho ako keby veľa predo mnou. Tak dúfam, že to je pravda teda, že ešte toho bude veľa, lebo bolo to naozaj super tých 20 rokov a vlastne tento rok aj prvýkrát vyšiel pred, myslím, že mesiacom vyšlo prvýkrát V cudzom meste na vinile, takže ľudia si ho môžu prehrať na viniloch a je to pre mňa také nejaké symbolické zakončenie nejakej jednej éry. A teraz sa púšťam do druhej éry, ako dospelá žena. Občas sa tak aj cítim. Milujem celý tento región a musím povedať, že ešte by som chcela teda sem dotiahnuť môjho muža, ktorý tu párkrát bol a veľmi si to tu obľúbil, ale chcela by som tu prísť nadlhšie aj s deťmi a trošku to tu preskúmať, lebo musím povedať, že mám ešte medzery, takže ešte je čo objavovať. Krátce po 8. hodine večer hlavní pódium ovládla populární moravská kapela In Vino Muzika. Ta navzdory počasí předvedla energické vystoupení. K vínu máme v podstate kladný vztah už z toho důvodu, že náš název kapely IVM In Vino Muzika v podstatě na vínu vznikl. Takže z toho vychází vše, veškeré písničky, veškerou hudbu, kterou děláme, tak děláme na víně. Takže vztah je velice kladný. Já se zeptám na tvůrčí procesy v kapele, kdo píše texty, kdo skládá hudbu? No, v podstatě hudbu skládáme převážně my dva. A s tím, že texty jsme na naše první album napsali převážně sami, a na první dva singly taky sami a poslední dva singly nám psal text Petr Soukup.
básník a spisovatel. Své fanoušky kapela nedávno potěšila videoklipem k písni Já tě znám, na které spolupracovala s řadou předních českých hudebníků. Ta spolupráce jako taková byla fajn, protože to všechno jsou skvělí lidi. Jak Radek Kašpar z JAR, tak Eva Burešová, kterou jsme teda v podstatě neznali, tak se nakonec ukázalo hned na prvním setkání, že je to prostě super baba. A navíc je to obrovský profík, byla připravená prostě, co jsme po ní chtěli, to dělala, bez žádných námitek, jo, opravdu profesionál, takže ta práce byla v podstatě radost.